nejlepší česká slalomářka, která se chystá na své vystoupení. Tohle to je ten špicár těsně před cílem, ale Courtoniové to Borku radost zkazit určitě nemůže. Tak je to poslední špicár ve světovém poháru, bude se na něj dobře pamatovat. Přesně tak. Martina Dubovská, její premiérové vystoupení na finálovém podniku světového poháru. 9. místo po prvním kole, kariérním maximem zůstává 8. příčka v jasné. Trochu opatrnější vstup do závodu, teď je důležité rozjet tady tu pasáž s dvojbránou. Vypadá to, že tam Martina vzala dobrou rychlost. Teď přijde ta pasáž, kterou by měla jít rychleji, kterou určitě umí lépe. Rovina té části, to je přesně ono. Neustále řeší problémy se zády, pomáhá jí fyzioterapeutka z Olympu Judita Smrčková a pomáhá Dubovské k vynikajícím výkonům. No, bylo by to příjemné na konec sezóny zajet další maximum ve světového poháru. Zatím je to blízko, se to daří. Je to blízko, Martina Dubovská atakuje průběžné vedení a čas Andreji Slokarové. Poslední oblouky, které Dubovská elegantně krouží mezi tyčemi. Krátká stopa, důležitá do cíle, Dubovská je těsně druhá. 21 setin sekundy za Andrejou Slokarovou v součtu obou kol, ale bude to elitní desítka v posledním závodě sezóny. Přesně jako ve všech závodech v průběhu celé sezóny, vyrovnané výkony, další skvělý závod, parádní jízda, no teď... Teď to chce začít pracovat na tom, aby Martina začala jezdit rychlejší jízdy, aby zkoušela pronikat do pětky, nebo snad na stupně vítězů. Ono to možná zní odvážně, ale z 8. místa v jasné k medaili nebylo daleko a Dubovská předvedla průlom v celé své kariéře, i když ta sezona kromě mnoha sportovních radostí přinesla i minimálně jeden opravdu zážitek, který by s ní jednoznačně nikdo neměnil. Andreja Slokarová ve vedení, Martina Dubovská průběžně druhá se ztrátou 21 setin sekundy, třetí Nastasia Nuencová a nás za malou chvíli čeká nejrychlejších 8 závodnic z prvního kola.